je vtipný, že přidali do shopu dřív Haliena než Travis Scotta. Kde je v shopu Halien? Dealer! Ježíši Maria chat, oni přidali Haliena do shopu. Dáme cup na Haliena dneska. Hraju cup podle Haliena. Pojď do lobby, pojď do lobby. Dáme Halien cup. Pojď, zbírá houby, pojď. Jo, ty jsi mi poslal, tak díky moc. Jo. Na Haliena chat. Dáme si cup s dealerem, jdeme zbírá houby. Petardy, brosky. Čet, vítám vás u dnešního kapu a je to OG Halien Cup edice, protože máme na sobě dealera a ještě s kosoštvercem na hlavě, takže to úplně sedí. Takže, Tomato. Jinak jsem každý den live na kick.com/mgfitman, kde za to, že koukáš na moje streamy, sbíráš body, no a za ty body si můžeš vyzvednout se mnou dua, ve kterých dostáváš za každý kill 100 V-Bucksů. A to je epic. Ne jako Epic Games, ale jako Epic MG Fitman. Vypadá to slibně, borci padají tady na hřbitov, kámo, už vědí kam jdou, rovnou na hřbitov padají. U mě kraučuje, tady za zdí. What the fuck? Má bílý. Knock it. Nice, tady na té benzíně, viď? Nice, ale my možná budeme muset někam to rašnout, viď, na nějaký killy asi. Možná lazy. Možná jo, no. Je tam týpek ničí zeď, tady, open. Kam jsem dostal přes kilo, v tom bunkru dostal přes kilo. Tančí, krek. Kamo. Mám málo. Knock. Pachar, jde, nice. GG, nešlo nic, kámo, musíme znova, uvidíme. Tady se to, no, prostě vyplatí podle mě dávat kily až v lejtu. Tady taky, je zakřovený. Tady mají loot, tady někoho vyfajtili asi. Tohle movement, nice. Další ty kámo. Kámo, co je, mě nestříjela zbraň? Nestříjelo SMGčko prostě vůbec. Pěkně. Nalejem se na vozejku. Kdyby toho nelil tolik okolo, kámo, tak si myslím, že si to mohl dát dvakrát ten čakžak, ale on půlku vyleje. Tam jsou týpci nahoře. Sebral jsem jim třeba bomb. 45, 22. Abych chilloval do lejtu, ať dostaneme body, už dostáváme body. Tam na oknu. Dostal rakety, kámo, tady ten týpek v tom bunkru. Hele, pušujou. Tady ten bunkru, tak. Kámo. Škoda, nemáme cover, no. Kámo, to nemáme kam. Půjdu tady do domečku. Okej. Okay. Jeden, nice, hezký. Ještě jeden. Dobrý, schoj se. Tamhle týpek nahoře, kámo, sedí za stromem. Tady máš náboj. Tok. Hezky, krásně. Máš tě náboj, jo. Má jedno. Tady za tím stromem, pomoc. Všechno. Neměl nic, ty. Doufám, že ho nezvedne. Nikdo, je to free. Odpad. Já jsem chtěl mít ten finish, víš? Pohodě, mám ho. Pojď tady, já jsem to smoukl. Jdu úplně nahoru, nejdu. Jsem tady dole. Nejdu. Jo. Jsem knock. A on na mě jumpnul ještě druhej. Zkus držet ve vzduchu. Až to bude 1v1, to dáš pokete. Yes, kámo, dobře! Není možný, brácho, let's go! Já jsem to věděl, že to dáš, kámo, jsem to věděl. Letěj sem asi. Ne, neletěj. Jo, letí. On letěl k nám. Jo. Pozor, on letěl. Hezky. No. Nice, pěkně. Má jedno. Nice. Ty kráso. Extremosis. To tady cash on bude hrozně těžký, no. Jako dát cash v OG sezóně, kámo? To by bylo jinak insane. Zlatý tlumenej skár. Ten by mi zamonil. Vyměním za Chuck. Máš dobrý aim s ním? Jo. Jak já ti ho dám. A máš něco místo něj? Jo, nice. Nadíluju ti to, kámo. Hej, mám pro tebe Chuck, ty mi zaplatíš tím letím, to jsem fakt dealer, kámo. Halienko Express. Všechno do sebe. Halien Delivery. Jo, tam a tamhle beží. Dva.
vždycky. Double 22. Tady je lama. Fakt. Jo, dáme jí. Jo, jo. To ona se dá otvírat už. Aha. Trapa. Nám netancujeme. Jo, hezky, hezky. Dostal double 30. Rift 0. Dám tam pojď, no to je stínama se vidí. 22 crack, má crack. 22 bílý. Nice. Nevystačila mi podložka na stole. Já si dám tu houbať, mám. Hej, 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 pokete, pojď sem. Něco pro tebe mám, brácho, ale je to jo? Drahý zboží. Kolik máš? 200. Mám 700 dávek. Ještě mi to nezabavili, chceš? Jo, jo. Beru jenom za tou tacku. Je to kvalitní matro, kámo, to tam nenašli, to bylo pod polštářem ve studiu. Pod židlí, dobře, na. Zase někdy čus. Uuuuhuuu, to je jízda, brácho, to je materiál. Jsem úplně najetej z toho, Halienko by měl radost, to jo no, Halien by byl pyšnej na mě. My máme tady bunkr, musíme si dát bacha na záda teda. Aha, u mě. Házím tanec. Letat. Aha, dostal jsem double. GG. Měl taky zlatou. Nešlo vyspamovat, kámo, prostě ta zlatá je OP, ty kokos, mi dal dvě. Tady úplně free, tady pojď, tady. Pojď. Počkej, ať mu ji šoupnu tím dealem. Tady. 57. 112. Hezky. Máme zónu. Letí sem, pojď ho. Shuttle, úplně free. 50. Crack, má je to. Nice. 112. 56 crack. 56 crack. Jo, náboje. Letěj. Kámo, já jsem idiot. Yes. Ne. Ani nebudu mluvit chat, ani nebudu mluvit. Mám už. Jeden knock, bro. Knock, nice. Aha, další, pak tam. To je prostě dělaný na killy, kámo, tenhle ten cup. Mám to SMGčko. Dead. A crack. Dead. Tak. Jo, ty nemáš shieldy vůbec. Tak tady, tak pojď na Haliena, to tady polutuj. Všichni šutěj. Někdo šutí, bacha. 33. No. Tě pušou, ne? Tak tančí. Hádám. Zvládám. Prostě nás tam, kámo, takhle týpci najdou. Co víš co? Rekla jdem vzadu, zvanej. Tam se dvajt, kámo, nechcem tam jít. Tady jsem, za tím kamerem se mi dobře našutil, kámo, libově úplně. Ten bílej, nemá movement. 20 bílý. Riftnul, kámo! 20 bílý, tok. Tak riftnul na ně? Můžem, no. Aha, ty zdal taky, to by mi to nevzalo. Jo, riftnul, ono stílnu revnou. Tak jdem taky rift, no. Jo. Bude mít málo, ale. Bude mít málo, ten tak bílej, jdem ten bílej, jo, ten bílej má málo. Oba tanči, tady na nohu. Tančím, až jo? Má jedno, pojď. Jde nahoru. Kamo, cože? Mě to nestihlo přitáhnout, sorry. Ne, dobrý. Doufám, že další cup bude lepší, no.